Milí přátelé ozdravovny z čisté přírody s vědou v srdci. Už podruhé se tady dneska setkávám s dalším hostem. Dneska je to Tereska Kalousková. Ahoj, Teresko. Ahoj, Heli. Zase je to moje kolegyně, protože já ráda spolupracuju s takhle úžasnýma dámama, jako je Tereska. Já řeknu jenom v kostce, Teresku jsem poznala, když se vrátila z Francie. Ve Francii dělala očistné pochody, o nich si dneska budeme povídat, protože samozřejmě budeme dělat i tady v Levandulovém údolí a já už teď budu pokládat otázky. Teresko, já se tě zeptám, jak ty jsi se dostala k očistným pochodům, co tě na nich zaujalo a vlastně jak to začalo celé? Mm-hmm. No, k očistným pochodům jsem se dostala postupně a to díky svému syndromu vyhoření, protože jsem dlouhodobě dělala náročný sport, náročnou práci jako vychovatelka v diagnostickém ústavu a ve výchovném ústavu s dětmi. Mm-hmm. A do toho jsem měla velmi náročný vztah. Takže a ještě jsem studovala vysokou školu. Takže tohle, jak tomu říkám, kombo vedlo k právě náhlému syndromu vyhoření, kdy jsem vůbec nevěděla, jak dál, jak fungovat. Mm. Takže jsem hledala, jako asi každý z nás. A vlastně dostala jsem se až do Francie, kde jsem se setkala s poutí Máří Magdaleny. Mm. A pochopila jsem, že vlastně přirozená chůze a totální jakoby odpojení od každodenních činností a od stereotypů mi vlastně pomohlo k tomu se navrátit zpátky sama k sobě. Mm-hmm. A když se tě zeptám, dobře, a já bych se teď rozhodla, že chci jít s Tereskou Kalouskovou očistný pochod, tak co mě bude čekat, jak to bude probíhat? Mm-hmm. Tak bude to probíhat jednoduše. Tam nejdůležitější vlastně v tom očistném pochodu je vypnout jakékoliv své mobilní telefony, mm-hmm. přístroje, prostě co používáme každý den, zkusit vlastně ten den si dát po ránu očistu, já to, jak tomu říkám, očistu, tedy pouze se napít bylinkového čaje, mm-hmm. a maximálně si dát něco jako ovoce nebo zeleninu, pokud nedokážeme být úplně bez jídla. A následně půjdeme naší trasu, která je předem určená. Může to být trasa tady v okolí, jak jsme si už říkali původně. Tak tady je krásně v Levandulovém údolí, to není problém. A může to být ze začátku krátká trasa, třeba jenom 1 kilometr, 2 kilometry, mm-hmm. a může to skončit až na 25 kilometrech, ale to jsou takové jakoby silnější pochody a ne každý to úplně zvládne. Mm-hmm. No a následuje vlastně to, že my se cestou budeme se vlastně setkávat s různými věcmi na té cestě. Ano. Jde o tu cestu samotnou vlastně, a ta cesta nás má dovést sám k sobě. Nevím, jak to úplně formulovat jako v krátkosti, takže ano. Asi bych to vzala tak, že vlastně vy budete chodit vědomou chůzí. Mm-hmm. To znamená, a budeme vnímat nějak to okolí, protože říkáš, že se budeme setkávat mm-hmm. s věcmi. Mm-hmm. Takže když třeba půjdu kolem stromu, mm-hmm. ty mě budeš nějakým mm-hmm. způsobem motivovat víc ten strom vnímat, než bych vnímala běžně? Chápu to správně? Nebo? Může to tak být. Může mm-hmm. to být třeba například tak, že vám řeknu, abyste 10 minut šli krok za krokem. Naučím vás, jakým způsobem vlastně člověk má chodit. A posléze vy budete vnímat jenom třeba svaly. Mm-hmm. Svalovou skupinu vlastně té nohy. Mm-hmm. Potom další cvičení může být například právě to, že se zastavíme na té cestě a můžeme se seznámit jenom s tím, jak vlastně se cítíme teď a tady. Mm-hmm. Co vnímáme, mm-hmm. co potřebujeme. Když tam bude třeba strom, nebo tam bude kámen, jasně, můžeme si udělat cvičení i se stromem a s kamenem. Ale to bych tady o tom vyprávila dlouho, to je potřeba zažít, protože o těchto věcech se vlastně nedá mluvit, ano, to se jenom zažije. Dobře, zeptám se, když projdu tu cestu s tebou, a budeme tomu teda říkat očistná cesta, co všechno se v mém organismu může zlepšit? Jak mi můžeš pomoct? Mm-hmm. Jo, budu normální člověk, nebudu úplně nemocný člověk. Mm-hmm. Budu člověk, který má každodenní starosti, někdy toho mám plný zuby, jsem vyčerpaná, pláču, mám úzkosti, nespavost. Řekla bych dneska běžný člověk. Tak v čem mi pomůžeš po tom očistném pochodu? Mm-hmm.
No, tak za prvý bych řekla, že člověk si pomůže sám už tím, že do toho jde. Vlastně sebere tu sílu a jde tu cestu. A proto se chodí Santiago de Compostela a neboli svatojakubská cesta, protože člověk se prostě rozhodne a něco udělá. A už jenom tohle je obrovská síla. To je jedna věc, vzít tu sílu. Druhá věc je, že člověk odejde z každodenních, jak jsem říkala, stereotypů, takže se zpátky vlastně jako kdyby se ožil. Napojuje se na tu zemi. Přesně tak. To jsem chtěla od tebe slyšet, proto se snažím tě tam dostat. Napojuje se na tu zemi. Se napojuje na tu zemi a na to prostředí kolem sebe, což normálně při cestě do práce asi neprobíháš. Přesně tak. A vlastně pochopí, co je jako v tom důsledku vlastně pochopí, co je vlastně pro něj důležitý. Že právě se jako opravdu navrátí sám k sobě, ke své podstatě. A častokrát se na té cestě vlastně stává, že člověk i pochopí, že třeba ty priority, které měl dřív, nejsou už těma prioritama. A opravdu se mi tohle může stát i při jednom kilometru? To je těžká odpověď. Abychom byli upřímní k lidem, jestli je potřeba nějaké množství kilometrů nebo nějaký čas, nebo dny. Já si myslím, že to je to samé, jako když člověk chce mít krásné hýždě. Prostě na to musí makat. Takže není to samozřejmě o jedné cestě. Těch cest může být více. Ne. Může začít tím jedním kilometrem, ale může se propracovat mnohem dál. Přesně tak. Dobře. Přesně tak. Souvisí nějak při té očistné cestě i práce s naším dechem a s naší myslí, teď mluvím vyloženě o dýchací soustavě a nervové soustavě, o kterou tady pečujeme v Levandulovém údolí, jakým způsobem vlastně se čistí ty soustavy nebo se zlepšují, regenerují při té cestě? K čemu tam dochází? Tak tím, že se člověk sklidní, tak se může napojit i na normální dech. Protože klasicky, jak víme, tak náš dech je mělký. My prostě v běžném životě vlastně se setkáváme xkrát denně se situací, kdy nevím, co mám dělat, jsem v rozhodnutí, Ježišmarja, tohleto. A vlastně dýchám tady, do hrudníku. Je to mělký dech. Ten mělký dech způsobuje to, že vlastně člověk se právě dostává do úzkostných stavů, souvisí to prostě se štítnou žlázou, s lymfatickým systémem, potom kortizol, je toho strašně moc. Nejsem lékař, nemůžu o tom vyprávět, ale vím o tom něco, protože jsem to zažila. Ano. Když se jako napojím zpátky na sebe, sklidním svůj dech, tak se dokážu naučit i správně dýchat do bránice, protože bránice je největší dýchací sval, nikoli v plíce. Ano. Takže já začnu si dýchat vlastně, což také můžu naučit, si dýchat tady do spodní části bříška a postupně vlastně i okysličuju ty orgány a celkově i svůj mozek. Dá se teda říct, že když třeba já nemám úplně vztah k józe, nepotřebuju ji ke svému životu, nenadchla mě, neoslovila mě, tak pro mě by třeba byla cesta, kromě mýho běhání, právě ten očistný pochod, protože tam pracuju s tím dechem. A prodýchat to, jak se říká, že jo, lidově, je nesmírně důležité. Upřímně naše babičky říkaly, musíš to vydýchat, že jo? Přesně to rozdejchat a ono přesně bude líp. Tak, oni věděli. Takže oni věděli. Tak, dobře. Tak jo, tak to je hezký. A co se týče mysli, jak bys řekla, že tam pracuješ vlastně s myslí, s tím člověkem? Já jsem strašně ráda, že se na to ptáš, protože vlastně ta mysl krásně jako se snoubí i s tou levandulí. Prostě ten nervový systém vlastně a ta mysl společně působí jako totální blahodárná věc. A ještě s tím dechem, kdy vlastně dýcháme tady Vápencová moře, v lese prostě lesní porosty, ty energie, tak je to prostě právě ta ozdravovna té mysli a té duše. A já bych k tomu asi víc jako neříkala, protože je opravdu to třeba zažít. Tak pozveme je k nám do Levandulového údolí, takže jste srdečně zváni. Děkuju, Teresko. Taky děkuju.